Tak je to tvoje. Tak jo, díky moc, Honzo. Všechny zdravím. Doufám, že se máte dobře, jste zdraví. Já jsem Milan Čulco, připravil jsem si tady takovou krátkou snad přednášku o tom, o Contribute, což je vlastně organizace, která je na GitHubu, je open source a vy vlastně můžete používat jednotlivé balíčky, hlavně pro vývojáře pro nete. Doufám, že mě bude dobře rozumět, protože za tu dobu mě dorostly vlasy až do nosu a do klávesnice, tak doufám, že to nějak jakoby přežijete. Já jsem to rozdělil do několika částí a vždycky jsem se snažil tu jednotlivou část popsat, co která znamená, jak vy se třeba můžete zapojit a určitě budu rád, když k tomu napíšete spoustu komentářů nebo dotazů, co vám není jasný. Což je vlastně jakoby cíl. Teďka tady to bude spíš povídání než nějaký programování, takže kdo se těšil na konc, tak toho možná trochu zklamu. Tak, Contribute, kdyby někdo nevěděl, jak vzniknul ten název, tak vzniklo to celkem jakoby jednoduše. Když jsem hledal nějaký generátor slov, tak jsem tam zadal samozřejmě Contribute a nete, a tak nějak to jakoby vyvstalo. Takže kdo ještě dodnes nevěděl, jak vzniklo Contribute, tak vzniklo to takhle úplně jednoduše. Contribute už není vůbec žádná malá věc, je to vlastně spousta lidí, spousta balíčků, myslím si, že i spousta stažení a už z toho je celkem důležitý projekt, který je používaný právě ve spoustě firmách a používá ho spousta lidí. Já zrovna nedávno jsem tak nějak prodal GitHubem a narazil jsem prostě na spoustu projektů, který třeba využívají různý testování nebo konzoly, to je jako oblíbený balíček a staví na tom i další věci, které dávají open source, takže já jsem určitě rád. A celý Contribute má vlastně svůj web, kde se dočtete nejrůznější informace, najdete tam i dokumentaci k jednotlivým balíčkům a tak nějak se jakoby můžete podívat, o co vlastně jde. Těch balíčků už není vůbec málo, je jich k dnešnímu dní 136. Tam pokud to někdo jakoby bedlivě sleduje, tak tam byl velký boom balíčků teďka v poslední době, k čemu se dostanu. Nicméně Contribute samo o sobě má asi dnes dnešnímu dní 136 balíčků, ale když do toho ještě započítáme nějaký přidružený organizace jako Apity, Netrin nebo Ninjify, tak to je prostě už spousta repozitářů a hlavně spousta práce. To je spousta práce, která je dost ovlivněná tím, že je open source, to znamená ve volném čase a spousta těch lidí na tom prostě pálí třeba víkendy nebo večery nebo ráno brzo stává a pracuje na tom. A proto si myslím, že by bylo fajn si vždycky připomenout, kdo vlastně za tím všechno stojí. Dneska už je tam zhruba nějakých 20 lidí. Ne všichni samozřejmě jsou stejně aktivní, někdo třeba se stará o jeden balíček, někdo o 5, někdo o 10, někdo o 100. A ty lidi postupně jakoby přibývají, za což jsem hrozně rád, takže díky moc těm lidem. Si tam je číslo 20, ale když jsem to spočítal, tak tady na tom obrázku není přesně 20. Někdy se neradí pochlubej a mají, v organizaci existuje takový tlačítko, jestli chcete mít private nebo public zveřejněný na vašem GitHub profilu, že patříte do té a té organizace. Takže nějaký tři lidi tady mají private, že na to bychom měli ještě zapracovat. Co se týká náboru lidí nebo zapojení právě v Contribute, tak tam v poslední době bylo pár highlightů, který bych rád zmínil. Jedním z takovým highlightem bylo shodovností takový smutný highlight, že vlastně Marek, který s náma dlouhou dobu byl a podílel se na tom, tak odešel a začal se řešit své věci, což si myslím, že je v pořádku. Každý může pracovat, na čem ho zrovna baví, takže děkujeme Markovi a držíme mu palce, ať se mu daří. A takový nevinný člen, který se v poslední době velmi zapojuje, je Petr Parolek. Já jsem to sledoval, když jsem na Slacku nebyl zrovna aktivní, na Slacku PHP, tak on tam jako dost často se ptá, dost často jakoby ty věci řeší tak nějak po svém, což ale neznamená, že by neměl dostat šanci se podílet na nějakých věcech. Takže já, když jsem ho oslovil, jestli se nechce do něčeho zapojit, tak samozřejmě, než jsme si vyladili nějakou tu očekávání, co jak se dělá, tak potom Petr se zapojil a hrozně rychle do toho naskočil. Takže určitě chci poděkovat taky, že teďka se snažil spoustu těch requestů řešit a připravit.
Další člověk je Radim Maculík, který, když jsem, já čas od času takhle napíšu na Slack, jestli se nechce někdo do něčeho zapojit, do nějakých aktualizací, do nějakých tasků, které jsou potřeba a samozřejmě jsou hrozně nákladní časově, tak jestli se nechce zapojit. A tady ten člověk Radim se vlastně sám napsal a zapojil se do toho a hnedka prostě nabušil spoustu pull requestů, takže je super, že to aspoň takhle funguje. Takže díky Radime. A poslední člověk, který taky hodně přispěl, a já jsem právě pak nabídl, jestli nechce s náma spolupracovat víc, je právě Roman. A ten taky právě se takhle zapojoval a to do toho dělá ještě školu, co jsem zjistil, takže určitě super práce, Romane. A to není samozřejmě všechno. Do kontribuce jsou zapojený i lidi, kteří třeba nejsou členem té organizace, nebo jen tak prostě pošlou pull request. Nicméně pokud máte zájem pracovat na něčem jako koordinovaně, nebo se zapojit prostě do, už si myslím, velkého open source projektu, tak se nebojte napsat buď na e-mail, nebo pokud vám to nevadí, tak na Slacku phptařů, ale ten e-mail je vždycky jistější, protože ten Slack tam to vždycky proběhne a je to. Takže já určitě budu rád, když se budeme rozrůstat a kdo má nějaký nápad, nebo prostě se chce jen zapojit, nebo se něco naučit, tak přijďte a bude to fajn. A další věc, co se tak v Contribute v posledním roce snažíme, je budovat nějaký Contribute brand, nevím, jak to jinak nazvat, prostě soustředit se na to Contribute jako takový. A jelikož jsme měli éru, Honza Chemik určitě pamatuje, měli éru, když jsme prostě zakládali spoustu organizací a tak nějak to rostlo a já jsem si myslel, že to je skvělý nápad, tak pořád si myslím, že to je skvělý nápad, nicméně organizace už postupně jakoby zmenšujeme a cílíme prostě na tu jednu značku, jeden brand, aby jsme prostě neštípili ty síly, protože spoustu času jsme věnovali věcem, který třeba nepřinesly žádný užitek. Takže teďka aktuálně se snažím cílit na ten na Contribute brand, což mělo za následek to, že jsme vypouchali planetu organizaci. To už neexistuje. Respektive existuje, ale už nic není. Existovala řadu let, trošku mě uklápla srdce, protože se mi hrozně líbilo to logo. Nicméně spousta těch repozitářů, které tam byly, tak se přesunuli do Contribute, některý se smazali, některý si vzal Honza k sobě, některý se prohlásili za nepovedený a podobně. To znamená, planeta organizace už neexistuje. Věřím, že spousta z vás si říkala, že ani vůbec neexistovala, že vůbec neví, že existuje, takže nebojte, teď je všechno v Contribute. A abych to jen tak demonstroval, v planete bylo spousta repozitářů, řekněme, připravených projektů, protože moje původní myšlenka byla, že bude projekt, který je složený ze spousty open source balíčků, nejenom Contribute, nejenom těch, co jsme psali my, ale i ostatních. Což se také postupně ukazuje, že už moc není, protože těch ostatních balíčků toliká není. Nicméně tady to byla původní myšlenka a proto tam vznikly takový skeletony, který vy můžete vzít a rovnou na tom postavit projekt. Na 99% by měly fungovat a měl by tam být připravený třeba PHP stan nebo spousta dalších věcí. Ty jsem teďka vzal a přejmenoval jsem, protože jestli jste si nevšimli, tak já jsem hrozně skvělý v pojmenování, takže já jsem ty projekty pojmenoval, jak jsem si myslel nejlíp a hrozně jsem se vždycky bránil tomu to pojmenovat, řekněme nějak věcně dlouze a tak. Takže já jsem ideálně co nejkratší, nejvýstižnější název, který mi zrovna napadl, tak tento byl. To znamená, nově jsou ty projekty přesunutý do Contribute a jsou přejmenovaný na nějaký smysluplnější projekty nebo názvy. K tomu přibyly i dva nový projekty, a to je Tester Skeleton a Skyven Skeleton. Tester Skeleton je repozitář, který bude obsahovat ukázku toho, jak ve svém projektu použít netetester. Prostě si to můžete vzít a rovnou prostě začlenit nebo na tom postavit projekt a uvidíte, jak se tam některé věci testují. Slibuju si od toho to, že takhle přivedeme spoustu lidí, kteří by třeba testovat nechtěli, tak k tomu testování a aspoň si to ozkoušejí, protože třeba podle dokumentace nejsou schopni nebo nechtějí si to rozjíždět. Takže to byl hlavní cíl tady toho projektu, bude prostě přinutit lidi, dotlačit lidi k tomu, aby začali testovat.
Ten druhý projekt bych zatím nechal tak jako tajemný, nicméně až vznikne, tak, nebo až se uveřejní, tak by to mělo z toho slibu to, že by to mělo lidem ukázat, jak používat nejrůznější jakoby UI prvky od modálu, dropdownu a podobně, které jsou napsané v určitý technologii, zatím nebudu prozrazovat, ale jak to všechno skloubit dohromady. Zároveň budu používat v Latte nový makro embed v posledních verzích, tak na tom to bude hodně stavit a budeme si na tom ukazovat, jak ty věci jednotlivý fungují a jak právě je využít na maximum. Takže to bylo v Plante. Ještě tady mám 800 slidů, tak to bych začal makat. Druhá organizace, která, jestli stavíte apička, tak doufám, že jste na ní narazili, je Apity, který vlastně slouží k tomu, aby byste co nejjednodušeji a nejrychleji postavili app. Apity se celkem osvědčilo, je postavený na middlewarech. Já osobně, když jsem ho vyvíjel, tak jsem se na tom spoustu věcí naučil, takže ten projekt jakoby mám rád. Nicméně, než době ho považuji za takový jakoby milník toho, že spoustu věcí umí, můžete ho vzít hnedka a tam něco postavit, ale spoustu věcí neumí. Což je pochopitelný, nicméně a teďka od něj nic dalšího nepotřebuji. Mě v něj tak jako vyhovuje až na pár podrobností. Nicméně ten projekt jsme chtěli vzít, trošku ho jakoby zredukovat ve smyslu kódu, kouknout se na něj, jestli je OK, nějaký myšlenky, které jsme tam dělali, tak zahodit, nějaký nový drobný tam míst, ale normálně ten projekt by pokračoval dál. Takže pokud se jakoby třeba máte tak, že ten projekt nebude pokračovat, tak Apity dál bude pokračovat tou cestou těch middlewareů, než třeba jednou budou netenativní. Nicméně k jakým změnám nejsi dojde, ještě to není na 100%, ale je to na 95%. A to je to, že z toho stane jeden projekt. Teďka možná ti, co na tom staví své projekty, tak si škubou vlasy. Nebojte, ten přechod nebude podle mě vůbec náročný. Bude to vlastně o tom, že vy odmažete spoustu věcí z kompouzu a určitě v nějakých verzích se zachová i namespace, možná na doživotí, těžko říct. Nicméně cílem je nepřemýšlet na tom, jestli nainstalujete ten a ten balíček, jestli se vám hodí nebo hodí, jestli zrovna ty tři třídy, co vám přidává, jestli to v tom vendoru mají být nebo ne. Prostě nějaký high level pohled na to je, že pár tříd navíc, který třeba nevyužijete, tak ušetřit času při vývoji, že je ve vendoru přežijeme, takže to bude všechno v jednom balíčku a ty pojede dál. A i ty věci, které tam nově se chystají nebo budou, tak se udělají daleko lepší a nám to sežere daleko méně času. A i navenek se to bude daleko líp prodávat, řekněme, protože to bude prostě jeden balíček s jasným použitím, jasně definované. Další projekt je Netrim. Ten má za cíl integrovat celý ten doktrínní ekosystém do Nete. Myslím si, že celkem funguje. Prvotní myšlenka byla taková, že se potřebuji zbavit kdyby doktrín. Chtěl jsem ji pojmout trošku jinak. Chtěl jsem prostě ne z toho dělat jeden velký balíček a spoustu jiných. Zatím si stojím a přijde mi to fajn, protože prostě na nějakém projektu chci jenom debug a ten prostě funguje. Na nějakém projektu chci třeba jenom anotace a ty samé o sobě fungují. Takže super. A Netrin v rámci nějakého dlouhodobého cíle chceme právě taky začlenit do Contribute. Ten přechod, možná si zase někdo trhá vlasy, prosím, netrhejte si vlasy, je jich málo, teda já jich mám hodně. Tak nebojte začít zase, by to mělo být úplně v pohodě, dojde k tomu, že to nesmáhnu. Že v rámci toho, že těch organizací je tolik, tak my vlastně všechno chceme dát do jednoho. Ninjify vznikli z toho důvodu, že by měli přenášet nějaký code style a coding standard a testy, tak ty vlastně se jenom zjednodušejí a přesunou se do kontributu taky. Už ty repozitáře někde jsou, takže by to mělo být zase jakoby v pohodě. Měli by Ninjify jako takový zůstane, takže ty, co ho mají v závislostech, tak budou v pohodě, ale nově to bude zacílení na poslední verze PHP. To samý tester, který by měl, do kterého by ho
do kterého by mělo přibýt spousta nových funkcionalit pro testování třeba základních presenterů, ne nějaký velkější malý pro testování presenterů a dalších věcí. Zároveň se v Contribute objevilo spoustu deprecated věcí, které tam dřív byly. Já jsem je předtím převedl do jiné organizace, aby tam nestrašili, ale pak jsem si řekl, že to je vlastně úplně špatný nápad. A teď tam zase všechno vracím. A to je to, že ty balíčky některé, které se vyvinuly, tak ty myšlenky byly dobrý, buď se dali do jiného balíčku, nebo ta cesta byla špatná, se zjistilo. Nicméně, podle mě asi není ostuda se podívat na ty cesty, třeba to někoho inspiruje něčem, třeba ty věci tam budou mít nějaké jakoby myšlenky, které vám zrovna pomůžou, anebo vám ukážou, že to nebyla dobrá cesta a pomůže vám to právě přemýšlení. To znamená, jeden contribute brand budovat, odstranit všechny ty ostatní organizace a zaměřit se prostě jenom fokus na tu jednu věc. Pokud se chcete zapojit, napište mi zase na mail nebo na Slacku, budu hrozně rád, pokud tomu máte nějaký nápady. Ohledně readme, tam jsme podnikli spoustu věcí pro nějaký unifikaci a standardizaci readme, který aktuálně vypadá zhruba následovně. Má takový hlavní velký obrázek, což byl můj cíl, a jsem ho tam prostě chtěl dostat, aby to jako dýchlo na někoho, že to ten repozitář není mrtvý, a jestli tam je. A spoustu pak nějakých dalších věcí, které můžete se podívat, co tam všechno je právě. Spousta balíčků tak má. Jeden z hlavních faktorů toho generovaného obrázku, toho horního, je ten, že třeba v zimě nebo při nějaké události já můžu z jednoho centrálního místa upravit všechny balíčky naraz. To znamená, když byly třeba Vánoce, tak jsem tam dal tady ten motiv, když bude třeba nete konference nebo cokoliv jiného, nebo netekem, tak zase můžeme takhle oslovit spoustu lidí jakoby naraz. Pokud k tomu máte nějaký nápad, zase napište, anebo se podívejte přímo na Contribute balíčky do issues. Je tam spousta jakoby informací o tom, co na čem se dá, s čím jde pomoct a podobně. Určitě by bylo dobrý zmínit nějaký repozitáře. V Contribute přibylo teďka spoustu nových repozitářů, nebo se nějak došlo k nějakým akvizicím a podobně. To znamená třeba právě ten zmíněný Contribute QA, který přibyl z Ninjify. Tester, který by se měl právě zaměřit nově na nějaký UI testování nebo podporu end-to-end. Contribute UI, který by měl přinést podporu pro Alpine.js a Tailwind. Jestli neznáte, tak určitě doporučuji se na to podívat. Code Rules chtěl založit Pavel, tak jsme mu je založili. Images je další knihovna pro práci s obrázkama, kterou vlastně píše Martin. Mark.cz je ten jeho nejtypně vypadlo příjmení, jak se jmenuje. Alp a Elastiku píše Dalibor, který není česky mluvící, takže když pojďme se bude chtít, tak jedině anglicky. File upload se převedlo od Zechyho, PDF se převedlo od Jozeky, a stará se o to právě ten Petr Parolek a webpack přidal Jirka, tím zdravím Jirku do studia do Brna. Celá vize za těma repozitářema je právě standardizovat to readme a všechny dostat na nějakou verzi PHP, která je teďka aktuálně podporovaná. Všechny repozitáře v Contribu by měly mít aspoň testy, aby jsme prostě dokázali zaručit, že když ho někdo použije, takže to bude v pohodě a měl by být nasazený PHP stand. A zároveň bychom chtěli dosílit nějakého stabilního nebo udržitelného vývoje, což je zatím, kterou nevím, jak udělat, ale napsal jsem si sami, a protože je to něco, na co se chci zaměřit a tak nějak jako vymyslet, co s tím. Aktuálně moc nevím, co s tím, abych pravdu řekl. Další, když byste se o to chtěli zapojit, tak zase doporučuji sledovat issues. Verze. Verzování je docela důležitá věc, hrozně jsem na ní přemýšlel. Aktuálně my vlastně podporujeme verzi 7.2, některé balíčky už ne, které přibyly nebo vznikly v poslední době, a většinou to je kompatibilní s PHP 8. Rád bych, aby ty věci, které budou třeba do tohohle roku, tak ještě podporovaly právě PHP 8.1 bez smyslu, že to na nich pojede, ale od roku 2022 bych rád, aby jsme podporovali pouze PHP 8 a vyšší. I z důvodu nějakého mindsetu posouvání prostě těch PHP verzí.
Zároveň Inete David právě vydal nějakou roadmapu nebo plán, že Nete 4.0 bude podporovat PHP 8 a už i vznikají kódy, když se podíváte na GitHub, který jsou čistě pro PHP 8. Takže nemá cenu, když Nete samotný, který kontribut vychází z Nete, tak nemá cenu podporovat slabší nebo menší verzi PHP. Stable verze, respektive verze 1x, to je takový velký téma. Já jsem na něm přemýšlel, zatím to není jako nějaký úplně rozhodný stanovisko, nicméně já bych ještě vydržel u verzování. Samozřejmě některé balíčky se vydaly svojí cestou, ale drtivá většina balíčků má prostě verzi 0x. Je to z důvodu hlavně časového. Já se nemůžu představit, že bych držel verzi semantickou ještě dokonce ve smyslu tak, jak říká semantický verzování, ne tak, jak třeba netepojímá semantický verzování, to je mi bližší, ale nebudu si představit, že bych 136 repozitářů jako verzoval jako semanticky a přemýšlel každou tu změnu. Já vím, je to možná blbý, možná se vám to nelíbí, mně se semantický verzování líbí taky, když něco používám, ale musíme myslet ekonomicky, prostě tolik repozitářů open source zadarmo, když to řeknu, tak není jako v našich silách to zatím udělat. Ale je to dobrý dlouhodobý cíl na to prostě mířit a zamířit se na to. Určitě u nějakých core-ových repozitářů si myslím, že to cenu má a že by to asi bylo fajn. Tak, zároveň tam, kde bychom to měli řešit, tak tam určitě budeme potřebovat pomoc nějakých partnerů, patronů a podobně. To znamená, jestli teďka třeba mluvím na ty jednotlivce nebo firmy, pokud máte, pracujete ve firmě, která třeba by měla možnost podpořit nějak kontribut, nebo bychom mohli společně něco vymyslet, tak určitě se pozvěte, budu rád, když prostě vymyslíme něco, co vám bude dávat smysl a nám pomůže pracovat na těch věcích, kterých my umíme a myslím si, že ukazujeme, že ty věci existují a že se nám to podaří. A se bylo, že už budu spěchat, jestli na mě tlačíte s časem, tak se omlouvám. A komponente. Doufám, že všichni na to sledují, tak to znají. Ti, co to ví poprvé, tak je to takový velká platforma, kde je spousta balíčků od nejrůznějších autorů. A došlo to teďka k tomu, že se udělá facelift, nějaká modernizace toho, mělo by to víc prodávat jednotlivý věci, být třeba napojený na nějaký meteblok a podobně. A za to bych chtěl poděkovat Dankovi, když byste někdy potřebovali nějaký vizuál, tak Danek je na to úplně skvělý. Takže moc Dankovi děkuju, že se toho ujal a podpořil takhle komunitu, že udělal nový facelift v tomto mete. Zároveň bych chtěl poděkovat Vítkovi, který sice díl, než jsme si mysleli, ale nakonec to zdárně dotlačil, dokonce se ujel toho faceliftu a i po stránce kódu to naimplementoval s využitím Bayesian komponent, který zatím neměl použít, ale těším se na ně, protože už jsou v komponente. A zároveň si myslím, že bychom dneska během videopiva mohli udělat tu novou verzi a release notu. Zároveň vize v komponente je za mě taková, že bychom mohli podporovat při vydání, když balíček dostane novou verzi, to bychom mohli poslat tweet automaticky, takže někdo by si to chtěl ošahat a nakodit nějakého buta, tak to bylo super. Zároveň by bylo fajn, aby komponente podporovaly nějaký projekt Skeletony a v neposlední řadě si myslím, že by bylo fajn pro takový opakovaný činnosti tam mít nějaký form builder, který vám vygeneruje ten formulář. Případně nějaká galerie předpřipravených formulářů, který když něco řeším kontaktní formulář, tak než abych ho psal, tak ho prostě půjdu a vezmu si ten kód, rovnou ho nakopčím sobě do projektu. Pokud si chcete zapojit, zase na GitHubu koukněte do issue roadmap a tam to všechno bude popsané. Projekt Netecommit, kdo nezná, tak je to portál nebo stránka zase, která agreguje všechny Nete repozitáře a ukazuje přehled komitů, který nastaly v těch všech repozitářích. To znamená za mě určitě užitečný, když chcete sledovat jednotlivý vývoj těch komponent a dívat se, co tam je novýho. A za mě vize v Nete Commits
je taková, že bychom mohli třeba podporovat nějaký týdenní nebo měsíční newsletter ve smyslu, tady to všechno se stalo, mnete, koukněte. A zároveň bychom tam mohli přijat contribute repozitáře a možná bychom se mohli zamyslet na nějakým faceliftem, třeba využít nějaký moderní frameworky javascriptový, který by se tam nasadili a bylo to zase pokus dál. Netecomics má veřejný repozitář, takže pokud se chcete zapojit nebo podívat, zase mrkněte, všechno to je v Contribute. Contribute Working Group, to je něco, o čeho si teďka slibuju, takový zapojení komunity. Je to něco, co už jsem vyzkoušel na dvou věcech a zdá se, že to funguje. Je to o tom, že jsme založili issue, kde se nějak agreguje věci, které se mají udělat. Jasně definovaný, ideálně popsaný, co se všechno má dělat. Například aktualizovat readme. A potom tady ta community working group se prostě mrkne na to issue, rozdělí si ty jednotlivé věci, lidi, kteří mají čas, se do toho zapojí. A pak se dá sledovat ty jednotlivé změny. To znamená, slibu si od toho zacílení na jednotlivou konkrétní věc, zapojení té komunity, která třeba jinak by se nezapojila, protože neví co dělat, jasně. A slibu si taky příliv nových tváří a hrdinů. Tak. A tady tím 1.01 víc než 0.99, tím jen chci demonstrovat to, že není potřeba všechno dělat naraz, ale prostě postupně po malých kroužkách pořád zlepšovat, přidávat a nakonec těžit z toho maximum. Tak, pokud se chcete zapojit tady do toho, nebo vás to lákalo, zaujalo, mrkněte na repozitář Contribute a tam je hledejte Community Working Group, Contribute Working Group. Je tam i label CVG, takže pokud vás to zajímá, mrkněte na to, je tam teďka jedna issue, kde aktualizujeme readme. Contribute charges, to je druhá věc, který si slibuju zase příliv nějakých, když to já řeknu, jakoby peněz, nevím, jak to nazvat jinak. Nicméně contribute charges z mýho pohledu jsou jednotlivý zacílený okamžiky, tásky, úkoly, který ale nejdou vyřešit jednoduše, takže si sednete a za odpoledne je nabušíte. Potřebují usilovnou práci přes spoustu repozitářů, spoustu rozmyšlení některých věcí, testování a tak, a to stojí spoustu času, který prostě nemůžu věnovat, nebo kdokoliv nemůže jen tak jako věnovat. Prosím? Pokusím se mápnout. Contribute charges, respektive zatím máme první, protože to zkoušíme na pilotní projekt Doctrine Charge, a to je to, že bychom chtěli aktualizovat na trojkovou verzi doktríny a zároveň ten největší task je podpora více připojení do databáze. To ohodnocení je na 100 000, což je reálný čas, který na tom někdo jako stráví a daleko víc ještě, to si myslím, že když by se to dělalo ve firmě, to bude možná ještě víc. A rozdělil jsem to na jednotlivých, na 10 slotů po 10 tisících, protože nemá cenu vybírat po 200, to budeme vybírat ještě rok. Nicméně tady od toho si slibuju, že jednotlivý firmy, kterým to bude dávat smysl, tak dát koupit jeden slot za 10 tisíc, který jim přinese spoustu užitku, si myslím, že je jako reálný a velmi jako na tom, si myslím, vydělají na tom všichni. Jo, že to si myslím, že to bude fajn. Pokud se do toho chcete zapojit, mrkněte zase jako firmy nebo i jednotlivci, který byste to chtěli koupit, na issues, je tam label charge. Už to bude jen vteřinka. Internet je cooperation. To není nějaká převratná věc, nicméně je to, můj cíl od toho je ještě větší propojení nete a contribute. Řekněme, ještě větší propojení Davida a mě, nebo jak to říct, nebo těch core lidí, který na tom tráví nejvíc času, a udělat to tak, aby jsme dokázali jako existovat a spolupracovat spolu ještě víc a řekněme i přivést ty lidi, peníze, cokoliv do toho světa. To znamená, nedávno David, já jsem měl takovou myšlenku a David ji pak stvárnil daleko líp, než jsem si dovedl představit, což je třeba to netefil,
který určitě vyzkoušejte, je to fajn na testování třeba latte nebo neonu, a jen tak si to můžete pošát. A já si od toho právě slibuju podobné zapojení, jako má Nete, jako má Vue a Nuxt, kdy Nuxt nemůže existovat bez Vue, ale spoustu věcí, které přijde do Vue, tak spolu konzultují, tak to si myslím, že bychom mohli dělat i v rámci Nete a kontribuje prostě spoustu těch myšlenek, nebo tak, který se třeba už teďka dějou a ani o tom nevíte. A už to bude hned tohle. Patroni a obecně jakoby partneři. My máme na webu spoustu jednotlivých sekcí na stránce partneři. Jsou to patroni, který nějakým finanční částkou podporují právě chod Contribute, která jako je sice super, ale je tak hrozně malá, že je to spíš takový bonus za tu práci. Takže určitě jim chci poděkovat všem a budu rád, když se najde ještě někdo jiný. Zároveň tady máme Trusters, což jsou lidi, který, nebo firmy, které používají Contribute, nějakým způsobem se nemůžou nebo nechtějí nebo o tom nepřemýšlejí se zapojit, ale my tam máme jejich logo, aby jsme věděli, že na nás spolíhají. Takže pokud kouká někdo a nejste tady uvedený jako firma, prosím napište a my vás sem přidáme, budeme hrozně rádi. Zároveň to není jen pro firmy, ale je to i pro jednotlivce, takže pokud nejste prostě velká firma, ale jste jednotlivec a chcete tady mít svůj avatar, tak my zase my budeme rádi, protože nám to bude dávat takový pocit, že to někdo používá, že to je fajn. A pokud se chcete zapojit, přidat do toho seznamu a podobně, napište mi mail nebo na Slacku. A už jsem ve finále, jak už kluci na začátku zmiňovali, dali jsme dokupy nějaký formulář, nějaký otázky, které by nám měly pomoct zjistit, jak je na tom komita, co používá, jaký na to má názory, co očekává, aby jsme prostě věděli, na čem pracovat, co má smysl, co nemá smysl, protože ten život tak nějak utíká a nemá cenu se vydávat cestama, které nikoho nezajímá. Takže určitě mrkněte na Nete Survey a můžete vyhrát ty licenci. A teď už je rekapitulace toho celého a už jdeme do finále, už to je hotový. To znamená, to, co se nám v Contribute podařilo, je nabrat členy, rozšířit základnu repozitářů, nějak standardizovat drtivou většinu README, udělat facelift komponente, přidat spoustu skeletonů, které už byly, ale nějakým způsobem jsme je unifikovali a nastavili jasný pravidla, jak pro vypadat. Ukončili jsme planete, díky bohu. A vytvořili jsme community working group, contribute working group, která má za cíl se soustředit na jeden task a vyplňovali jsme v roce 2020 Nete Survey. Vize do budoucna, zaměřit se na jeden brand, který to postupně dělá, a zajistit udržitelný vývoj, zatím nevím, než penězma, prostě než přivést firmy, kterým to bude dávat smysl a budou schopný do toho návrhu, který zase jim budeme nějak asistovat, ať to je formou supportu, custom vývoje. Nemůžu si to zatím představit, ale jsem otevřený všemu, takže určitě nějakou cestu musíme zkusit. Zajistit nějaký smysluplný verzování, tak aby nám to dávalo smysl a byste se na to mohli spolehnout. Přivést nový lidi do Contribute, merchnou API tým Nete Ninja Fight, to je jasný. Zkusit Contribute Charges, to znamená vymyslet větší spolupráci s Davidem, přidat nějakou akvizici další paličku, která je rozjednaný, a třeba udělat nějakou Nete Contribute konferenci. Proč používat Contribute? Protože to je fajn a uděláte nápadost a ušetříte si spoustu času. Díky moc za sponsoring. Super, díky moc, Felixi. Máme tady nějaké otázky. A přemýšlím, kolik z nich stihneme. Tak uvidíme, pojďme se do toho pustit hnedka z ostra. Petr Parolek má tady poznámku spíš takovou, že mu v Contribute ještě chybí balíček na testování presenterů, komponent a DI v jednom nerozumím čemu, něco ve stylu Mango testru. Něco takového máš, nemáš v plánu, či kam to má poslat, jak se s tím má poradit? Jasně, je to tady, je to v plánu. Je to v plánu? A jak vám s tím může pomoct?
může napsat na Slacku, tak my jsme s Petrem ve spojení, ale může napsat na Slacku a můžeme pak vykopnout nějaký issue a definovat nějaký nápady, co by to mělo umět, než se vůbec začne programovat, ať si vydefinujeme ten scope těch věcí a neděláme něco zbytečně. Super, super. A potom tady ještě, a to je na té otázce úplně nerozumím, tak já je přečtu, jak tady leží a běží, jo. API je pro mě už celkem moloch, v dobrém slova smyslu, umí to hodně věcí, ale co třeba nějaké osekané API shot, nějaký tool na rychlé API, na vygenerování APIčka, dokumentace. Jasný. Dobrá otázka. Jasně, APT nejsou to tři třídy, který by člověk jen tak jako si tam hodil do projektu, je to už, umí to prostě spoustu věcí, takže je to jakoby chápu, že to je větší. Nějaká jakoby myšlenka udělat úplně jednoduchý malý API tam je, ale uvidíme jakoby jak zbyde čas, ale teďka nevím, kdo sleduje dění ve světě, ale kluci z Německa, ty, co dělají React PHP, tak ty udělali teďka X Framework, se to jmenuje. A tak právě až to bude veřejný, tak se na to chci podívat, jestli to třeba v tom API nějak nepomůže nebo nepřidá to jakou hodnotu. Takže plánu to je, ale není to zatím priorita. Super, dobře. Tím jsme otázky vyčerpali. Felixi, přijdeš na bar? Přijdu. Super, tak další otázky. Případně povídání o čemkoliv jiném na baru.